Kulturní komise při radě města Bochova připravila ve spolupráci s řadou místních občanů a institucí již 11. reprezentační ples města. Odehrál se v sobotu 26. ledna v sále místního kulturního domu. Dámy u vchodu obdržely květinové náramky s růží. K poslechu a tanci hrála celý večer kapela Doupováci. Slavnostní zahájení proběhlo za účasti starosty města a poté se přítomným promítl krátký sestřih z předchozích ročníků plesu. Těmi plesy navazujeme na tradici, kdy se dělali těch plesů spousty. Každá organizace sdružení, počínaje zahrádkáři přes sportovce až ke svazu žen, ten ples dělala a bývaly doby, kdysi dávno, přibližně před 30 lety, že u nás bylo 6-7 plesů. Teď v současné době jsou 3-4, ale o to lepší a lidi jsou spokojení a na ty plesy chodí, takže my preferujeme kvalitu nad kvantitou a myslím si, že ten směr, který jsme si tímto nastavili, je správný. Po těch 10, de facto 11 letech jsme docela pyšní na to, že náš ples držíme a že neustále přibývá návštěvníků na našem plese. Můžu říct, že snad poprvé letos je i vyprodán celý sál v našem kulturním domě. Programu večera nechyběly ukázky argentinského tanga i retrotance v podání členů spolku Hobby Dance MDK Sokolov. Své vystoupení měly i bochovské ženy, které si každoročně připraví originální kostýmy i choreografii. Myslím, že všechny body programu jsou nejdůležitější, protože utváří komplexně vlastně celý ples a bez každého bodu by to ten ples nebyl, jak má být. A co dalo nejvíc práce, tak asi ta příprava, organizace celkově. Podílelo se na tom spoustu lidí, jako každý rok. Kulturní komise má 7 členů plus zaměstnanci města, hasiči nám pomáhali a podobně. Spoustu lidí se na tom podílelo. Na reprezentačním plese nechyběla bohatá tombola a slosovatelné vstupenky s řadou atraktivních cen. Město postupně opravuje kulturní dům a i letos se chystá investovat. Máme v úmyslu, v plánu vybavit kulturní dům trošku jinými světly, zejména na pódiu, a chceme taky instalovat novou audiotechniku. Snad se nám to podaří. Další společenskou akcí bude v sobotu 23. února maškarní ples pro dospělé, který se vyznačuje mimořádně působivými maskami a veselou náladou.